tomto videu omluvíme Marva, že mu párkrát ujede sprosté slůvko. Ježišmarjo. Tak to chce nějaký epický kláč tohle. Máš dvě áva, koukaj, jde do Andru. Marv toto kolo nedal, byla to ale opravdu jeho chyba? A jeden už je za boxem, a jsou tam dva za boxem. To je v rýci. Pojď mi. Mám tolik času, se kterým můžu pracovat do prdele. Ježišmarja. Pane bože, takový tlaky. No jsem já na to stavěnej. Pojď Marvi. Jsem já na to stavěnej. Po nejlepším. Tohle je tvůj test. Dám ti všetky moje skiny nad 5 euro, jak to dáš. Ty krajo, fakt jo. Aha. Styl háři. Dupl tam. Máš smoke. Ale piču mám. Nasráno v gatích mám. No bol. Schody. Ty pičo. Ne! Kurva drahem do piči, jebu! Já to jebu! Já to jebem, ta hra je prijebana! Kurva suka na chuj. Ach jo bože práce. To jak nebyl pik tohle, je to jak to čo bolo. Pojďme se tedy kouknout na hráče, který mu překazil klač. Ježišmarja, co to je za bože? Bosu má? Jsem. Co to je za pušek? Anglický k němu. Jo, k němu můj anglický. Ujít, takže. Ty jo, thank you. On ramp. Jsi to ramp scout? Já se nevěř, to jo. Ty jo, co? What? He's in sandwich now, he's in sandwich. Co to je za shit? To tam jako jde vidět, nedělej, že tam jde vidět jako z Tetrisu. To mi neříkej, že tam vidí z Tetrisu. To je neskutečnej tenhle. Ale to je bullshit. Mistr světa s AVPčkem, ty vole. To mi neříkej, že jde vidět za... To mi neříkej, že jde vidět, vole... Že jde vidět z Tetrisu tam. Co to je za bullshit? Mě to zajímá, hošino. Zajímá mě ten tlak, co tam na nás pustil. Protože to se týpek asi trošku splet. Ale tak asi ho slyšel, no. Cyklus mu tam vyběh z toho kolektoru, to slyšel, okej, okay, to slyšel. Já zvypnu všechny, že jo. To je mrtka, oši, to je mrtka. Tohle je bullshit, upřímně. Tohle je bullshit. Ten týpek je zaplay, byl zaplay, svině. Hey. Jo, total. Tak si mě pozdět něco s tím profilem, on nepad ten profil. No víš, tak těch 10 reportů, co jsem mu dala spolu, má vlaky odůvodnění. A tady to kolo mě fakt zajímá, kámo. OK. 14-14, do prdele. OK. Ne! To se asi splet! To, co mi dal tady, to se splet, brácho. To, co mi tady dal, se splet. To se splet. Teď se fakt splet, brácho. Protože tohle jsem nikdy v životě nedostal. Nikde! Čum, já jsem tam neviditelný, chápeš to? Že já jsem tam neviditelný. Hele, čum. Já jsem tam neviditelný. Vidíš to? Já jsem tam neviditelnej, chápeš? Já jsem tam neviditelnej. Já jsem tam máš druhý účet, neviditelnej. Až teď mi šla vidět noha. Ale WTF? Kto já? WTF, kdo tohle udělá? Cože? Je to máš druhý účet toto? Jo, to není můj main. Já nevidím online ani nič. Jdi do háje. Jdi do háje. Vůbec, hotovo, hoši, hotovo. Tohle je hotovo. Tohle je úplně hotov son. Tak jo. Takže hoši, připravte se na těžký report time, ok? Každý, kdo dá report, ode mě dostane Dragon Lore.